Čau, ty Dreamek, a dneska tady pro vás mám lehkou Iron Golem farmu pro začátečníky. Tak jo, a myslím, že můžeme jít na to. No tak, je hodně druhů Iron Golem farem, ale já jsem vybral jednu z nejlehčích, kterou máme za chviličku hotovou. Tak jo, a začneme. Vykopeme se 3x5 díru. 4. Tak, a teď ta díra bude hluboká 4 bloky. Takže už máme jeden a semínka. Takže 1, 2, 3, 4. Takhle. Teď si vykopeme všechny tady ten prostor. Co je tady? Tak. Super. Už to skoro máme. Tak. A máme tady tu díru. Teď si na spodek té díry dáme takhle postele a sem dáme takhle sleby. Teď sem dáme torčky a spawneme sem villagery. Nebo jestli to je v survival, tak si je nejlépe dovozit nějak vozíčkem. To je jedno. Teď si vykopeme díru. A tady vlastně uděláme skladovací systém toho železa. Takže mně stačí třeba jedna dvojčistka. Vy si můžete udělat klidně větší. A takhle vlastně do takovéhohle trojúhelníku. Tak super. Teď budu potřebovat vodu, tohle. Tak. Teď jsem takhle okolo té díry dáme takhle, jak se tomu říká, no prostě tady ten kamenný plot. Já si teď nemůžu vzpomenout. A vyplníme ten prostor tou trávou. Tak. A máme to. A teď jenom tenhle plot musí být tyhle briky. Musí být vysoké 3 bloky, ten plot z briku. Tak a máme to. No a teď vlastně, jak je tady ty dropry, tak sem takhle položíme cedulky na ten dropper. No špatně. Takhle. Aby si sem dala dát láva. Super. A sem na druhý konec dáme vodu. A takhle by vlastně to možná šlo, ale oni by si ty Iron Golemové spawnovali i jinde. A proto je tady listí, na kterém se myslím, že nemůžu spawnout. Takže postavíme 7 bloků. Tak. 7 každým směrem. Tak. Jo, a ještě tady. A teď nám z toho vznikne takovej čtverec. Ten čtverec si samozřejmě, hele, tady už se spawnul Iron Golem, proto to musíme rychle vyplnit. Ale ten čtverec samozřejmě vyplníme. Tak. Tak jo, a máme hotovo. Jenom ještě s tímhle Iron Golemem to skončím. Ale já teď budu avkovat 10 minut, pak to vynásobím 6 jako hodina a tak získáme počet Iron, kolik to vygeneruje. Tak já jsem nechal zapnuté topky a máme 10 minut. A vidím, že máme 23 železa a 8 těchto kytek. Což po vynásobení dělá 138 ironů a 48 kytek.
Tenhle počet může být klidně i větší, protože po každé může padnout více toho, nebo se můžou spalnout, ale více než 100 železa za hodinu to určitě by mělo vygenerovat. Tak jo, tohle je všechno, budu rád za like, odběr se zvonkem, pokud máte nápad na video, tak do komentu a čus.